Dobrý den, vítám všechny příznivce map. Jmenuji se Jan Souček a vítám vás u webináře Jak udělat mapu hezčí. Ještě než začneme, dovolte mi prosím krátké představení prostředí, ve kterém se budeme dneska pohybovat. Dnešní webinář, stejně jako ty předchozí, je přetočený. Nicméně já jsem zde pro vás živě k dispozici a na otázky, které mi můžete klást v pravé části tohoto prostředí, vám můžu během webináře odpovídat. Tyhle otázky po skončení webináře přesuneme i na stránku na webu ESRI Community, na kterém teda zpublikujeme všechny otázky, odpovědi, které padly. Vy se pak můžete i později ptát na ještě nějaké doplňující dotazy, které vás k webináři napadnou. A také se vám během několika minut nebo desítek minut dostane i záznam semináře. Odkaz na záznam a v tom e-mailu, který vám přijde, bude i odkaz na tuto stránku na ESRI Community, takže se tam dostanete docela dobře. A teď už k našemu tématu a tím jsou mapy. Mapa sama o sobě je prostředek komunikace. Skrze mapu se snažíme říct něco, sdělit nějakou informaci našim čtenářům, ať už tu informaci jsme vytvořili my sami, anebo ji dostáváme od nějakého odborníka a na nás je, abychom ji zpracovali a co nejlepším způsobem ji potom předali dál. Přitom samozřejmě, čím víc je ta mapa profesionálněji vytvořená, tím víc má jakousi důvěryhodnost, tím lépe je pro čtenáře přijatelnější, protože lidé přeci jenom věří tomu, co je psáno a speciálně pokud je to v mapě, tak ta už to samo o sobě dává té informaci jakousi takovou kredibilitu. A čím lépe je ta mapa vytvořená, tím víc jsou ti lidé jako svolní k tomu rozumět a přijmu to za své. A ta profesionální stránka toho zhotovení mapy se vlastně dá rozdělit na dvě části. První je ta, že musí být věcně správně, respektive, že ta data, která se v té mapě předávají, jsou zpracována správně, technicky správně nebo vědecky správně. A druhá věc je ten design, který je potřeba, aby tu mapu, tu zprávu v té mapě komunikoval co nejlépe a co nejsrozumitelněji. Tou částí, jak tu mapu vytvořit správně vědecky, ať už se jedná o výsledky nějaké analýzy, nebo třeba o způsoby zobrazení v té mapě, tu dneska až tak moc řešit nebudeme. My se spíš zaměříme na tu druhou část, na tu část o tom, jak tu mapu, nechci říct úplně vyšperkovat, ale jak tu mapu udělat hezčí v tom smyslu slova, aby se lidem dobře četla, aby ti lidé v ní viděli to, co v ní mají vidět a aby s ní chtěli strávit nějaký čas a opravdu si tam přečíst to, co jim sdělit chceme. Číst mapu je totiž pro neskušené lidi docela těžké a to je něco, na co my kartografové možná zapomínáme, protože se s mapami setkáváme často, nebo i ne kartografové, ale i my pracovníci v geoinformatice. Mapy jsou náš denní chleba a pro lidi se s nimi ale setkají, řekněme třeba jednou týdně, případně jenom jako způsob navigace. Takže pro nás je důležité uvědomit si, jak lidé vnímají, jak prostí lidé mohou vnímat tu mapu a podle toho jim tu mapu co nejlépe přizpůsobit. Proč dělat mapy hezčí? Tak určitě proto, protože pěkná mapa dobře zaujme. Když je mapa ošklivá nebo nepřehledná, tak ji lidé přeskočí, pokud je něco, co jim hnedka padne do oka, tak u toho snad stráví více času a tím pádem snad si opravdu přečtou a odnesou si to, co jim chceme sdělit. A samozřejmě, čím lépe je ta mapa navržená, tím lépe potom ty informace předá. No a takový docela důležitý důvod, i když oproti těm ostatním už tak trochu podružný, je to, že i vy jako autor můžete zapůsobit. Člověk má trochu té svojí hrdosti, když tu mapu tvoří a případně vám můžou kolegové říct, že se jim to, co jste udělali, nebo to, co jste jim poslali, opravdu líbí, nebo třeba veřejnost, nebo třeba váš nadřízený. A tak.
Takže i proto je docela dobré mít dělat hezkou mapu, i třeba, která je trochu netradiční od toho, co lidi předtím kdysi doteďka viděli. No ale samozřejmě nemůžeme to brát, že od teďka budeme se snažit mapy dělat nějak jako přehnaně hezky anebo přehnaně netradičně. Mapa, protože je to prostředek komunikace, potřebuje mít nějaký svůj jazyk, takže je spousta oborů, ve kterých potřebujeme dodržovat konvence předávání informací, jako je třeba geologie a geologické mapy, územní plánování. Všechny ty obory, všechny typy map, které mají už ustálené způsoby zobrazování, to nemá cenu je jakýmkoliv způsobem jako nějak předělávat a ideální je. Tam se už zase dostáváme do té sféry toho, jak co nejsrozumitelněji tu informaci předávat a pokud ten jazyk funguje dobře, pokud je na ten jazyk zvyklé desítky, stovky odborníků, tak nemá cenu se snažit dělat nějaké brikule. A takové pravidlo pro tvorbu nebo úpravu toho designu a vzhledu map je i to, že každý z nás vidíme tu hezkost v něčem trochu jiném, každý máme trochu jiný vkus, takže i v tom designu nebo v té úpravě map neexistuje žádné jediné, jasné, správné řešení. Těch řešení je spousta podle naší kreativity. Nejdůležitější ale nedělat v tom takové některé zásadní chyby, které můžou znesnadnit tu komunikaci mapou a pokud se vyvarujeme nejdůležitější chyb, tak vlastně můžeme udělat skoro cokoliv. Hlavně, abychom s tím byli spokojeni, abychom byli s výsledným produktem rádi. A abychom mohli začít dělat mapy tak, aby je mohli vnímat normální lidé, tak se musíme zopakovat nebo se aspoň uvědomit, jak vlastně my jako lidé vnímáme. A my lidé vnímáme úplně ze všeho nejlépe pohyb. Už se to datuje od dob pravěku, kdy lovci se snažili něco ulovit a u toho nebýt ulovení a pohyb pro ně byl velice důležitý. To nám při tvorbě map úplně moc dobře nepomůže, ale může nám pomoct druhý fakt, který se týká tohoto prastarého našeho vnímání. A to je to, že vnímáme docela dobře hloubku, prostorové vztahy, popředí a pozadí a podle toho se dá dobře poznávat, co je důležité a co ne. Také je důležité si uvědomit, že člověk má několik takových stupňů vnímání. Na začátku vnímá rychle, intuitivně a až později se může dostat do toho podrobného zkoumání a přemýšlení nad tou mapou. Takže pokud budeme mít tyhle ty věci na paměti, dostaneme se k některým zákonitostem, které budeme při tvorbě mapy používat. Ukázat informaci v záplavě jiných objektů lze udělat například jednoduchým zvýrazněním. Pokud se ovšem o pozornost nehlásí spousta jiných věcí. Například v této hromadě čísel, když bych vám dal za úkol najít všechny čtyřky a ideálně třeba spočítat, kolik jich tam je, tak s tím bude mít problém, protože ta čísla vypadají všechna stejně, sice mají trochu jiné tvary, můžeme se koukat tam, které to číslo je hranaté a to, ale najít v tomhle tom ty informace, ty čtyřky, je prostě složité. Zatímco, když je jenom stačí jim změnit tu barvu a tím je vytáhnout z toho velikého šumu těch dat, která jsou kolem, tak vidíme docela jasně, kde ty čtyřky jsou a když si dáme chvíličku práci, tak dokonce i spočítáme, kolik jich je a trvá nám to jenom vteřiny a ne třeba minutu. Stejně tak to můžeme praktikovat i u grafických prvků v té mapě. Máme spoustu teček a pokud chceme na nějakou z těch teček nebo na nějaký z těch bodů upozornit na něco důležitého, tak nejsnazší je udělat ho jinou barvou, třeba oranžově. Pokud těch barev ale máme víc, pokud ty kategorie a to rozlišování těch prvků se možná trochu přežene, tak už je trochu složitější v tomhle tom všem vnímat ty správné prvky. Takže tady se musíme s tím jednat trochu s rozmyslem, s rozvahou.
barva je trochu lepší než jiný tvar. Tadyhle jeden ten čtvereček je kolečko a chvilku trvá, než to člověk najde. A potom, když dáme dohromady tvary a barvy, tak se může stát, že to začne být takové trochu hodně složité. Takže je potřeba najít nějakým způsobem tu rovnováhu v tom, kdy naše zvýrazňování má ještě smysl, nebo kdy to, co sdělujeme těma různýma barvama a kategoriema, má smysl. A kdy už to začíná vypadat, že to je všechno přeplácané anebo příliš chaotické. Člověk má tedy jakési tři fázy vnímání. V té první fázi, v takové nevědomé, která trvá první vteřinu, dostává člověk první vjem toho celého té mapy, případně třeba stránky nebo poustru, na který se kouká, vidí jen ty základní tvary a kontrasty a možná i barvy. Během těch následujících dvou, tří vteřin už začíná mít přehled, tak nějak vnímá, někde je asi mapa, někde jsou nějaké nadpisy, někde je nějaký text, nebo si třeba už stihne přeletět očima přes ty nadpisy. A to je ideální čas pro to, aby to toho člověka upoutalo něco, ať už nějaké místo nebo nějaký text, kam chceme toho člověka zavést. A potom následuje už jako ta část poznávání hloubkového studia a čtení těch samotných textů, případně studování mapy. Takže i tohle je docela důležité mít na paměti a snažit se tu mapu vytvořit tak, aby hnedka jakoby na první tu vteřinu, dvě zasvítila tam někde na těch místech, který nás zajímají a o která nám jde. No a pokud teda tvoříme nějakou tu mapu, můžeme stále také pamatovat na to, že lidi vnímají pořád stejně, ať se jedná o mapu, nebo o obrázky, nebo o webové stránky. A takové to pravidlo toho, že my tady v naší civilizaci čteme zleva doprava, ze zhora dolů, tak to prostě platí i pro ty mapy. A poslední takový fakt, nebo jev, o kterém si řekneme, než se pustíme do samotného zpracování těch map, tak je vztah mezi popředím a pozadím. Už jsme se o tom bavili, je pro nás důležité rozeznávat popředí a pozadí, je pro nás důležité rozeznat toho tygra, který se na nás řítí z houští nebo z toho všeho chaosu džungle. Takže pro nás je dobré, když vidíme nějakou tu věc, která je důležitá, která je v popředí. A s tou mapou to je také tak. Podkladová mapa je dobré, když je nějakým způsobem potlačená a ta tematická data, anebo ta data, která my chceme komunikovat, tak ta by měla být nějakým způsobem zvýrazněna. A to nějakým způsobem se odvíjí od toho, jakým vlastně máme ten podklad a prostě případ od případu. Když máme podklad světlý, tak je dobré, když ten podklad má slabý kontrast a ta data jsou výrazná, třeba tmavá a nějakým způsobem hodně sytá, sytě barevná. Zase na druhou stranu, pokud máme tmavou podkladovou mapu, tak je nejlepší, aby ty nejvýraznější prvky byly světlé, bílé, žluté, světlé, oranžové. Aby to prostě bylo oproti tomu pozadí, které se snažíme potlačit, opravdu jiné. A na tom slajdu ještě jednou vysvětlím ty obrázky, pokud to nebylo na první pohled zřejmé, tak na levé části máme teda nějakou takovou mapu simulovanou nebo obrázek a na pravé části vidíme jako boční pohled, jak se nám to může zdát, když je tedy to pozadí takhle světlé a zastřené, tak jakékoliv takové tmavé prvky nám tak vypadají, že prostě jsou blíž a jsou ty výraznější a to oko se na ten tmavý obdélník hnedka podívá. Tak a to bylo několik takových základních faktů o lidském vnímání i o tom, jak vlastně se ty mapy mají a měly by dělat. A teď se podíváme na nějaké ty příklady a na to, jak to třeba aplikujeme do praxe, jak některé ty mapy předělat. A jako první mapu, kterou jsem si tady připravil, tak to je mapa s daty o znečištění ovzduší. Stáhl jsem si je na webových stránkách Evropské agentury pro životní prostředí a na začátku jsem je tady
zobrazil v mapě takovým tradičním způsobem. Není to teda nějaký způsob, který by Evropská agentura pro tyhle ty svoje data používala. Je to způsob, který jsem si vybral, protože na něm můžu ukázat několik nějakých problémů už tady hnedka na začátku. Takže když se podívám na tu mapu, tak vidím, že není to úplně špatné. Máme tu Evropu, na ní jsou v nějakých všech možných barvách barevné duhové stupnice, znázorněná nějaká data po krajích, jsou tam i nějaká data po jakoby hranic zemí, takže vidíme, kde jsou jaký ty země, vidíme teda, v jakých oblastech je znečištění jako větší, kde je menší a tak. Takže ty informace, ta data, která jsou v té v mapě zobrazená, jsou vlastně korektní. Vidíme, kde co je, dokážeme v tom najít, jak to vypadá na severu Čech, dokážeme v tom najít, jak to vypadá, já nevím, na jihu Francie. Podle těch všech geografických prvků se v tom vyznáme. Na druhou stranu přijde mi, že ta informace, a teďka už začínám hodnotit nedostatky té mapy, že ta informace je tak nějak v pozadí oproti tomu, oproti těm státům, oproti těmhle s těm ostatním popisným datům. Také se mi na tom úplně nelíbí, že máme docela modrou barvu v oceánech a celá ta mapa je taky taková modrá, co se týká těch tematických dat. Takže tadyhle by se určitě hodilo, kdyby ten oceán a ta tematická data byly od sebe trošičku odlišný. No a další problém mám vůbec s tím obarvením těch tematických dat, a to za prvé kvůli duhové stupnici a za druhé kvůli hranicím, které vlastně mají ty malé územní jednotky na sobě také zobrazené. A ukážu vám proč. Nejprve se podíváme na ty hranice, protože to je nejsnazší. Když máme tmavé hranice těchto oblastí, tak ta celá mapa nám vlastně díky těm hranicím tak trochu stmavne. Každá ta čárka, která tam je, přispívá nějakým svým malým takovým dílem k tomu, že to okolí a ty okolní barvy sami o sobě taky jakoby stmavnou, takže nám se to vnímání může trošičku jakoby posunout o nějaký ten stupínek směrem k těm tmavým barvám, a dokážu vám to tím, nebo jako ukázku vám udělám takovou, že když bychom tady ty hranice, když bychom je udělali třeba bílé nebo světlé, tak se najednou změní celý ten charakter té mapy. Najednou to celé hodně zesvětlalo, když bych teda možná až příliš hodně, ale vidíte, že třeba v tom Německu, tam ta barva těch hranic je hrozně důležitá, a když přepneme ať na světlou nebo na tmavou, ty zdánlivé barvy v těch plochách se nám hodně, hodně upraví. I když se trošičku přiblížím, tak je to stejně. Teďka je to hrozně moc světlé, a když tam vrátím nějakou tu tmavší, jakou jsem tam měl, tak se to zase, tak ty barvy úplně poskočí v našich očích. Takže to mi teda na tom trochu vadí, ačkoliv prostě to takhle vypadá, že je ta mapa podrobná a dává hodně informací, tak já si myslím, že na ten pohled letmý naopak je k tomu trochu horší, že ty hranice tam to kazí, a nemám ani rád duhovou barevnou stupnici. Asi před 2 lety jsem o ní napsal článek do časopisu Arkreví, ve kterém tak trochu obšírněji popisuju její výhody a nevýhody, spíš teda její nevýhody, ale něco z toho řeknu i tady teďka během našeho workshopu. První problém s duhovou barevnou stupnicí mám v tom, že její barvy, které tu vidíme, jsou definovány zejména v režimu RGB a jsou tak zářivé, že pokud tu mapu nakonec vytiskneme pomocí metody normální, buď to v tiskárně, anebo pomocí offsetu, tak ty barvy se strašně moc posunou a nebudou vůbec vypadat tak, jak vypadají tady. Já to můžu nasimulovat tím, že přepnu naši mapu teďka do cmyku a podívejte se, jak se změní ty barvy.
Takhle nějak to bude vypadat, až se to vytiskne, protože všechny ty zářivé, azurové a ostatní jiné barvy nemůžeme pomocí těch 4 ingoustů, které jsou v tiskárnách k dispozici, vlastně nějak žádným způsobem smíchat. Takže ta mapa nakonec dopadne takhle, což úplně není to, co jsme chtěli. Tak já zase jsem se... A to, co vidíme hlavně tady v našem, na tom displeji. Takže to je první problém, který s duhovou barevnou stupnicí, aspoň v této formě, máme, pokud ji nedefinujeme ve cmyku. Ale i pokud ji nadefinujeme ve cmyku, tak například zde, tahle teda v RGB, ale tak zde v této části, v těch azurových barvách a taky v této části těch žlutých barev, možná je to lépe vidět tadyhle nahoře, je ta stupnice, jsou ty barvy hodně světlé, zatímco v jiných místech jsou ty barvy hodně tmavé a tady uprostřed je to tak jako nějak napůl. A to je pro člověka trochu nešikovné v tom, že my jsme docela dobří v tom vnímání světla, v kontrastu světlosti, ale už tak nejsme dobře trénovaní ve vnímání barev a navíc každý člověk to vnímání barev má trošičku nějak jinak posunuté. Až 10% lidí je nějakým způsobem dokonce barvoslepých a to samostatné vnímání barev každého jednoho člověka může být trochu posunuté. Na webech existuje spousta nějakých testů, kde si může člověk vyzkoušet a srovnávat si vedle sebe barevné odstíny a zjišťovat, jak na tom je. A vím, že nejvíc dělá lidem třeba problémy zjišťovat ty posuny barev, jestli jsme víc v modré nebo v červené, tadyhle v části těch zelených barev třeba. A tak podobně. Zatímco v některých jiných místech to je dobře, v některých místech to prostě člověk od sebe rozeznává špatně. A tyto světlé části na té azurové a na té žluté, ty vytvářejí takové zvláštní schody, kdybychom to tady měli tak jako kontinuálně a ne v těch jednotlivých polygonech, tak by se nám tady vytvořily takové žluté a takové azurové jakoby čáry v tom celém spektru, které tam vlastně ve skutečnosti nejsou v těch datech, tam není žádná výrazná linie anebo zlom. Je to jenom to vnímání, že zrovna tyhle ty dvě barvy jsou v této stupnici tak výrazné. Takže i z tohoto důvodu nemám moc rád duhovou barevnou stupnici. A víc podrobností teda v mém článku, ale už tohle to asi docela bylo ohledně té stupnice vyčerpávající. Takže si tady vybereme nějakou jinou stupnici. Nejlepší bude, když úplně zrušíme naše hranice těch krajů, nebo to jsou NUTS-3 regiony, a najdeme pro ta data nějakou jinou hezčí barvu. Ale než to začneme dělat, tak si trošičku upravíme ten podklad, protože nejprve je tě dobré si zvolit nějaký podklad a na něm potom zobrazovat ta tematická data. Když nejdřív bychom si teďka udělali nějaká ta data, která vypadají hezky na tomhle podkladu, tak bychom potom se mohli dočkat toho, že až si podklad nějak upravíme, tak to zase nebude sedět a budeme to muset dělat znova. Tak, znečištění ovzduší teďka vypneme. A podíváme se na naše barvy. A podíváme se nejprve na oceán, který byl teda docela dost modrý. Určitě to můžeme nějak zmenšit a potlačit. Bude začít jenom trošičku. Já tadyhle teďka budu ty barvy definovat ve cmyku, ale vy můžete klidně v tom RGB nebo v HSV, jak se vám to líbí při práci. To není vůbec žádný dogma. Já to teďka dělám, protože chci, aby tam mapa, tak jako abych měl jistotu, že ty barvy, které tu vyberu, dopadnou potom nakonec docela dobře, když bych to chtěl tisknout. Tak vytvořil jsem takovou opravdu lehoučkou modrou, šedomodrou do oceánu. A teď jsem si sem kliknul, takže tadyhle odškrtneme vyskakovací okno a teďka uděláme zemi. Země může být klidně bílá, proč by ne? Když máme modrý oceán, nemusíme mít šedivou zemi. Tak. A měli bychom, protože když já tady vypnu tyhle ty státy, přece jenom ta hranice té země ještě není teďka tak dobře vidět, ale zase se mi nechce úplně stmavovat celé to moře, tak proto uděláme kolem břehu celé té pevniny takovou trochu malinkatou vinětaci nebo nějaký gradient.
A to vytvořím tak, že si tady vytvořím čáru. Tu si dám teda teďka dolů pod tu zemi. Takže ta výplň bude nahoře a čára pod tím. Vytvořím si přechodovou čáru, která bude široká třeba... Nastavíme jim 50, protože to bude taková dlouhá vyněta. Tak, teďka dáme aplikovat a tohle to není úplně to, co chceme, ale to nevadí. To je jenom proto, abych se podíval, jak to bude veliké, takhle nějak. Přehodím si teď, tu barevnou stupnici od té černé do bílé, tak. A tuhle tu černou, to nebude určitě černá, tomu dáme, zase si připnu do cmyku, tomu dáme třeba 25, předtím tam byla osmička asi, teďka dáme 25, 15, taková třikrát tmavší, než tady máme. Tak, teďka to zkusím ještě zmáčknout. Už teďka trochu lepší, i když je to celé takové hodně zářivé a světlé, ale já tady můžu, mohl bych tomu dát třeba mod prolnutí násobit. Takže to, co tady bude, tak to se jakoby stmaví, udělá se, stmaví se ta modrá, tou modrou, kterou tu máme. Jo. Já jsem tady náhodou už zapnuté měl, takže jsem to teďka možná trochu přehnal a dáme to sem RGB. Máme to tady. Tak, podíváme se teďka na naše hranice. Ty rozhodně budeme chtít taky trošičku upravit. Můžeme jim dát klidně tu stejnou barvu, to je modré. Tak. A možná je ta vynětace trochu moc tmavá, možná by se vyplatilo ji udělat trošičku slabší. Přijde mi, že tady do sebe jdou ještě v tomhle. Tak já se ještě na malinkatou chviličku sem vrátím. Upravím tuhle tu barvu, jenom stáhnu to na polovinu. Často se mi stává, že něco se mi líbí a pak to radši stáhnu tak a takhle to už bude určitě lepší. Tak. Máme takový podklad, který se dá asi docela dobře už použít. Je takový ne tak silný, ne tak agresivní a můžeme do toho dát nějaká ta data. No a ta data jsou docela teď drsná, takže my můžeme použít. Použijeme nějakou barevnou stupnici, která se vystřihává té chyby nebo toho problému duhové stupnice a to je toho, že ta duhová je tmavá, světlá, tmavá, světlá, tmavá. Tak jsou tady některé barevné stupnice, které jsou navržené tak, že začínají na tmavé a pak se ta světlost zesvětluje až tam úplně nahoru. Takže můžeme zkusit dát tady třeba takovouhle stupnici. Tak. Já bych tady ještě nejprve dal bych to na několik barevných bloků spíš. Tak dáme si sem tady to PM10, co jsme tady dělali. Vrátím tam teda tu barvu, která mi teďka zmizela, tak. A dám si sem třeba 9 stříd, protože to je málo. Tak, abychom to udělali. Tak. Tak, teďka to už vypadá docela dobře. Na druhou stranu, to, kde je to nejvíce znečištěné, mi teďka svítí tady tyto žluté části, zatímco kde to je nejmíň, aspoň ta data, která máme, kde to je nejmíň, jsou černá. A zde znečištění přece jenom vypadá spíš, že by to černé mělo být znečištěné, tak to přehodíme. Tak a teďka už to vypadá trochu líp. Zbavíme se těch čar, hranic, pryč a pryč. Tak a teď už to vypadá trochu lépe. Ještě bych tomu chtěl dát také... schovám tyto hranice pod to, protože ty se nám tady schovaly a dáme tomu také násobit. Tak. A teď už máme mapu, která má jemňoučké pozadí vzadu. Dokážeme rozlišit tak nějak, kde se nacházejí ty země a všechno. Díky tomu, že jsme dali přes ten mod násobit multiply tematická data, tak vidíme i ty hranice, co jsou pod tím.
No a pomocí téhleté stupnice, která se teda jmenuje Magma, jsme teď vytvořili jakousi trochu strašidelně vypadající mapu, kde tmavé části jsou hodně znečištěné a světlé málo. A je možný, že nám takováhle mapa stačí, nebo aspoň takovéhle zobrazení těch dat stačí. Můžeme to se na to podívat i ale z toho hlediska, kdy třeba se snažíme zobrazit ta data nebo předat nějakou informaci ve stylu toho, že do 20 mikrogramů na metr krychlový je to v pořádku, nad 20 už je to špatně. To číslo 20 jsem si teďka vymyslel, ale prostě, že existuje nějaká ta hranice, nad kterou se potřebujeme na ty věci, těmi věcmi zabývat a pod ní ne. V takovém případě by nám takováhle mapa, kterou jsme teďka udělali, nebyla až tak moc úplně dobrá, protože tady máme sice rozčleněné ty kategorie na nějaká čísla, od 6 po 66, akorát, že jestliže ta 20, ta hranice je někde uprostřed na té oranžové, tak člověk musí zkoumat, která teda ta barva je ta nejdůležitější, od které už to je hodně a pod kterou už je to v pořádku. Takže pokud máme zase takováhle data, anebo teda ne, ta data jsou stejná, ale ta zpráva, ta informace, kterou my potřebujeme říct, je vlastně jiná, tak v tom případě můžeme tu symbologii změnit. Já tady skopíruju v té mapě tu naši vrstvu a můžeme třeba si říct, že 20 je ta nejdůležitější čára. V tom případě chceme teda zobrazit to, co je špatné nad 20, tak tomu si vezmeme třeba jenom červenou barvu, nebo oranžovou, nebo červenou, můžeme dát. Vezmeme si třeba jenom čtyři hodnoty. Tak. Také bych tady v tom dal pryč čáry. Oni tam vždycky naskočí. Šup. Tak. A tady první hodnotě dáme 20. Té druhé můžeme dát 24. Já jsem rád, když ta čísla jsou aspoň trochu kulatá. Tak a tady v té dáme teda bílou barvu nebo žádnou barvu. To je teďka jedno, když to máme přes multiply. Tak a teď jsme si tady vytvořili takovouhle barevnou mapu. Možná ještě přece jenom, když ty barvy mi přijdou hodně výrazné k tomu všemu. Já bych se nebál to vůbec stáhnout třeba jenom takhle na polovinu. Tady uděláme to i těch ostatních. Ono to je potom takové méně agresivní a to, co tam uvidíme, to bude... Teďka to bude v tomhle. To, co tam uvidíme, tak bude stejně docela jakoby důležité a stejně to bude vidět. Tak a tadyhle taky dáme trošičku světlejší třeba takhle. Trošičku oranžovější, tak. Třeba tak. I teď, když jsme si to trošičku stáhli, ty barvy, a nejsou tak, někteří z brutální, ale přijde mi to, tak stejně pořád dobře vidíme, co se tady děje. Vidíme, že to, co je v bílém, tak je jakoby pod tou naší hranicí, kterou jsme si my vybrali. To, co začíná být oranžové, tam už jsou nějaké problémy a 36 je možná nějaká další důležitá hranice nebo prostě už nějaká chvíle, ve které jsme se buď to my, anebo prostě ti vědci, kteří nám jejich data ukazujeme, nebo nějaké normy, tak to je něco, co prostě už si potřebujeme se na to zaměřit a zkontrolovat si, jestli je tady v těch místech všechno v pořádku a co tam dělat. Takže řekněme, že takováhle mapa, takováhle vizualizace je pro nás docela v pořádku a my se teďka posuneme na tvorbu layoutu. V layoutu mám tady připravené mapy,
Není to ta mapa, kterou jsme teďka dělali, je to mapa, kterou jsem tady připravenou, kterou jsem si připravil před workshopem, ale je to vlastně skoro to samé, jenom jsem na tom použil maličko jinou barevnou stupnici. Když se podívám na tu původní, tak tady jsem použil víc oranžovou a víc červenou, zatímco tady máme taková dožluto oranžová, ale princip je stejný, všechno ostatní je vlastně na tom skoro stejné. A mapa potřebuje samozřejmě nějaký popis, ale vlastně ještě jsem si všiml, že tady máme tuhle tu hezkou bílou vinětaci. A podíváme se na to, jak takovouhle vinětaci uděláme. Protože jasně, tadyhle všude kolem je spousta dat, který nepotřebujeme používat. Tak my si teďka můžeme vytvořit takovou vinětu, kterou můžeme ovládat její vzhled. A tím se zaměříme jenom na tu oblast, která té mapy. A na to přepnu do té upravené mapy, kde už mám pro to připravené všechny 3D prvků a ukážeme si, jak je ta viněta vytvořená. Tak jako první jsme použili nějaký polygon, který je dost veliký na to, aby nám zabral celou tu oblast mapy, kterou zpracováváme. Pokud takový polygon nemáte nebo se vám ho nechce kreslit, tak se dá nalézt na ArcGIS Online v Living Atlasu dokonce. Jmenuje se Global Background, takže tady, když si člověk dá vyhledávat v Living Atlasu Global Background, tak ho někde najdeme. Tadyhle je, ten si tam můžeme přidat a to je polygon přes celý svět. Tak. Potom si můžeme vytvořit, já si ji tady skopíruju, abych ukázal, jak to vypadá. Můžeme si vytvořit polygon, který bude prostě třeba teďka fialový. Tak, to se mi nepovedlo tak, jak bych chtěl. Tak, tohle to vypnu. Fialový polygon, který bude mít tuhle tu... Já jsem teďka řekl špatně, takže se omlouvám. Ten polygon, tenhle ten polygon je už to, co jak nám funguje ta vinětace. My si vytvoříme polygon, který je v té... který dělá tu zajímavou oblast. Tak, řekneme mu zajímavá oblast. Třeba takhle. A tuto zajímavou oblast od toho global backgroundu samozřejmě odečteme. Takže budeme mít tuhletu fialovou věc s tou dírou, kterou tu máme. A teď se seznámíme s módem prolnutí, který se jmenuje screen. Už jsme si říkali, že mod prolnutí multiply, ten vlastně stmavuje to, co tam je. Pokud máme v multiply černou barvu, tak... vlastně stmaví to úplně do černa. Pokud je tam světlejší barva, tak se to stmaví vždycky o ten poměr té černé. A pokud je v multiply bílá, tak se to nestmaví vůbec. A screen funguje přesně naopak. Pokud je tam bílá, tak ta bílá vlastně všecko zabarví. A čím méně té bílé tam je, tím méně bílé začne prosvítat a zesvětlovat se to pod tím. Až když je to potom černé, tak to vlastně nedělá vůbec nic. Takže ten polygon, ten, co byl doteďka fialový, tak ve skutečnosti jsem osymbolizoval takto. Uprostřed je díra, to kolem je bílé a tadyhle jsem udělal přechodovou čáru od černé do bílé, která udělá takový ten přechod té viněty. Takže když já tomu teďka dám mod prolnutí screen, tak to, co je bílé, zůstane bílé, to, co je díra, tak tam nic nebude pořád a to, co je úplně černé, bude úplně průhledné a takhle to zmizí až do té bílé. Tak já to tady zapnu zase a je to tady, udělá se takováhle hezká vinětace, která má tu výhodu, že pokud se nám bude chtít, můžeme si přepnout do modu editace, vybrat si tuhle vinětu a dát jí upravit body. Můžeme si ji trošičku upravit, tady třeba víc ukázat Iceland nebo něco takového, Island, teda, abych mluvil česky. Dáme OK a je to hotové a ta viněta, když ještě dám pryč tohle,
se nám trošičku upravila. I když ten Island stejně vidět moc není, on ještě je nahoře. Tak. Takže tím jsme tady ještě víc se zaměřili jenom na tu část té mapy, kterou tady máme, protože bez té vněty bychom to tady měli úplně celé vidět. Tak, přepneme zpátky do toho layoutu. Tak, máme tady teda tu vinětu. Nemusíme se díky tomu starat o nějaké okraje, protože jinak bychom to měli takovýhle a museli bychom to nějak ořezávat. Teď máme takovouhle příjemnou vinětu a můžeme tam vložit nějakou legendu. Přičemž ta legenda, pokud ji tam vložíme normálním způsobem, tak samozřejmě tady vyskáčou nějaké věci, které se nám tu nehodí. Já to tady ještě jednou vložím. Pojď. Tak. Máme tady vidět všechny ty pomocné vrstvy, takže tadyhle v té vinitě je docela dobré, že tady můžeme z ní smazat nebo vypnout, pokud nechceme. Můžeme klidně vypnout všechny, nepotřebujeme tam říkat, že modrý je oceán, že tyhle čáry jsou země, protože to je z té mapy snad zřejmé a pro nás je nejdůležitější, že tam budeme mít jenom tahle ta data o tom znečištění ovzduší. Tak. A pak samozřejmě musíme tu legendu nějakým způsobem sformátovat, takže ideální je, pokud té legendě nepotřebujeme tady mít název legenda, nepotřebujeme jí mít tak velikánská písma. Takže to všecko si můžeme upravit ve vlastnostech legendy. Tady otevřu properties vlastnosti. A tady je spousta různých voleb. Je tady například textový symbol, kde je vhodné vytvořit si nějaký textový symbol, nějaký text, uložit si ho do stylu a ten potom aplikovat na tu celou legendu, případně na všechny texty v té mapě. A tím vlastně propojíme texty té mapy nebo jakoby prostředí té mapy s prostředím, ať už s firemního vzhledu, nebo třeba té publikace, ve které to budeme vytvářet a podobně. Takže já teď asi tady nebudu proklikávat tu legendu, protože to je docela dost práce. Musí se toho tady hodně nastavovat. A mám tady jednu legendu takovou připravenou. To je legenda, ta je ta červená, kde jsem sformátoval písmem, které používám v časopisu, ty texty, upravil jsem tadyhle ten název. A i když jsem si s tím teda dal nějakou práci, tak stejně jsou tady ještě nějaké drobnosti, které v té legendě nejsou úplně ideální. Například ta oblast pod 20, ta vypadá, že tam nic není. Potom máme tadyhle nějaké drobnosti, jako třeba indexy. PM10, to by měl být dolní index, metry Krychlové jsou horní index. A to nejde tak úplně snadno dělat tadyhle v legendě standardní, protože ta legenda přebírá ty názvy vrstev, například tadyhle z toho, co máme napsané tady, a tu symbologii taky odsud. Pokud bychom chtěli upravit tady toto, případně přepsat tady tohle, tak je mnohem lepší si tu legendu nakonec teda převést do grafiky. To už ostatně jsme dělávali i v ArcMapu a tam už máme možnosti tu legendu upravovat mnohem jinak. Můžeme tadyhle v tomhle tom polygonu nastavit jiný okraj. No, on by se dal třeba i celý přepsat nějak jinak. Tadyhle je taková barva, která možná není tolik vidět, klidně dáme trochu silnější. Tak a tadyhle máme ještě také, můžeme upravit ty hodnoty na horní a dolní indexy. To se dělá s těma tagama pro formátování textu, která možná už také znáte vlastně z ArcMapu. Myslím si, že se nezměnily do ArcGIS Pro. A pokud se někde některé změnily, tak ji můžeme najít v nápovědě. Sub je horní index, sub je spodní index. Dají se v tom, myslím, dělat i tučné věci a kurzívy a tak podobně. Tak a dá se to, i toto se dá všecko dobře stylovat tím stylem, takže pokud máme ty styly nadefinované dobře, já se teďka k tomu prokliknu, tak tadyhle si to můžeme kliknout a změní se nám ten styl. Případně pokud chceme nějaký text, který jsme si teďka v potutváře sformátovali, uložit do stylu, tak asi nejsnazší na tom je kliknout pravým tlačítkem vždycky na nějaký ten prvek a zmáčknu tady uložit do stylu. Tak. A
Podobně tam potom můžeme dopsat nějaký název, něco o původu dat a tak podobně všechny ty důležité věci, co potřebujeme pro to, aby ta mapa měla ty nejzákladnější informace u sebe. Chtěl bych také ještě zmínit to, že sice jsme teďka ukázali takovou mapu znečištění ovzduší, ale dobré je, když ta mapa ještě jakoby víc zřetelněji komunikuje tu zprávu, takže my můžeme do mapy dát i nějaké vysvětlivky nebo upozornit na nějaké důležité body, které se v té mapě dají uvidět, ať už to jsou body, o kterých se pak mluví v textu kolem, anebo jenom ty body, které, pokud je ta mapa sama o sobě, tak nějaké body, které by si čtenář měl všimnout a můžeme mu je vyložit, co znamenají. Takže na to jsem já tady vytvořil mapovou grafiku. Je tím, že jsem prostě vložil text a čáry do mapy, tady letím vložit a grafiku a text, co tu máme nahoře. A udělal jsem takovou ukázku, je to něco, co jsem si opět tak jako vymyslel jako takový příklad. Dvě kolečka, tady že je prostě Ostravsko a Slezsko, kde je to hodně znečištěné to ovzduší kvůli průmyslu a tadyhle jsem ji zvýraznil tuto část severní Itálie, kde je taky průmysl a kde je to znečištěný, prostě aby tady byly nějaké ty věci. Takže takovýmhle způsobem řekl bych, že se nemusíme bát do té mapy ukázat nějakou vysvětlivku, protože teďka už to začíná být docela samostatný zdroj informací, který ukáže, je tady mapa, jsou tady nějaké barvy, ty znamenají tohleto a tady a na toto se podívejte zvlášť a zamyslete se nad tím, jak to vypadá. A když bych se měl ještě na malinkatou chviličku vrátit k této barevné stupnici, tak pokud změníme legendu na grafiku, tak to neznamená to, že jenom můžeme přepsat nějakou drobnost nebo tadyhle si něco upravit, ale můžeme tu legendu i trošičku upravit a přizpůsobit trochu jinak. Mně se například líbilo, že tady, když si zapneme histogram, tady v symbologii tohoto, tak vidíme docela pěkně, jak se tady mění ty barvy a jakým způsobem, jak velké jsou ty chlívečky, kolik vlastně, jaké kategorie to tady ta která barva reprezentuje. Že tahle ta oranžová je vlastně takový malý rozsah, zatímco ta černá je vlastně od 48 do 60 a takhle. A když máme tady tuhletu část a líbí se nám to a ta legenda nám ji vlastně neumožní udělat automaticky, tak stejně tak ji můžeme převést do grafiky. A to mám tady dole připravené, mám tady tuhletu mapu. Tady tuto a tu legendu do grafiky, kterou jsem vlastně skonvertoval do grafiky a já tady zapnu ten zbytek, co tu máme, skonvertoval jsem to do grafiky a ty jednotlivé segmenty jsem zvýraznil podle toho, nebo teda prodloužil podle toho, jak to vypadá v tom histogramu. Jednoduše jsem si udělal screenshot tadyhle toho, to jsem si sem potom dal. Zmenšil jsem si to a tyhle ty obdélníčky jsem podle toho nazvětšoval. Jsem sem dal ty čísla k tomu jako samostatné jednotky. A vidíte takhle. A mám z toho takovouhle legendu. Nebo jsem ji mohl dát jako proužek pod to třeba, jak bych chtěl. Tak. Takže tohle to byla mapa, která se zabývala tím, že jsme potlačili pozadí, co to šlo. Vybrali jsme si nějaký vhodný prvek zobrazení nebo vhodný způsob zobrazení a podívali jsme se i na to, jako jakým způsobem tu mapu udělat takovou víc mluvící. A teď se podíváme na druhou mapu, ve které jsme dostali za úkol vytvořit mapu přehled hotelů ve Švýcarsku. Je to mapa do knížky, ta knížka se zabývá několika 30 hotely zajímavými ve Švýcarsku a na konci bude mapička přehledová, ve které budou všechny ty hotely zobrazené k dispozici, aby se lidi mohli podívat, kde ty hotely leží a případně si vybrat nějaký hotel v místě, kam třeba se plánují vydat. Tak ta mapa, tady jsem vytvořil takovou mapu, která je záměrně trošku ošklivá, ale teď si můžeme zkonzultovat, proč je vlastně tahle ta mapa taková jako nepříliš moc vhodná. Tak za prvé
Za prvé mě osobně přijde tak trochu ošklivá, asi tím, že tam jsou vybrané takové čtverečky červené. Celá ta červená barva je taková možná hodně agresivní. Švýcarsko je sice červený štítek s bílým křížkem, ale tahle červená je taková jako až moc, nebo je tam asi až je tam tak jako zbytečně agresivně používaná. Nelíbí se mi ani, jak je to Švýcarsko oříznuté, protože tím, že jsme ořízli datový rámec, tak tadyhle zmizely všechny popisky v té podkladové mapě. Ta podkladová mapa je sice světlá a nic moc nepřekáží proti těm našim symbolům. Na druhou stranu to Švýcarsko je takové hezky, takové hornaté, má tam zelené louky a myslím si, že by tomu prospělo, kdyby ta mapa byla taky taková příjemně barevná k tomu všemu. A tadyhle v rohu potom máme takovouhle přehledku, ale myslím si, že když máme mapu, která se týká Švýcarska v knize o Švýcarsku a jsou v tom hoteli nějaké, tak asi nejspíš nepotřebujeme tady mít přehledku a ukázat, kde to Švýcarsko se nachází ve světě. Stejně tak jako tady nepotřebujeme severku a nepotřebujeme tady až tak úplně měřítko na kilometry, i když to jsou součástí mapy, které jsou mnohdy praktické, tak tady to Švýcarsko, že vypadá takhle, tak asi většinou víme, zvlášť když jsme čtenáři o Švýcarsku a nepotřebujeme až tak moc vědět, kolik je 100 kilometrů tadyhle v tom, protože to je přehledová mapka, koukáme se, kde to je a nezajímá nás, jestli prostě mezi 29 a 8 je 50 nebo 100 kilometrů. To pravděpodobně fakt nebude účel, proč tuto mapu bychom někdy používali. Takže jak ta měřítka, tak to všechno by se dalo dát pryč a mohli bychom dát mnohem větší prostor té mapě, pokud ji uděláme hezčí. Tak, tohle je ta původní mapa, takže se teďka hnedka zbavíme toho oříznutí datového rámce. Tak dáme no clipping a je to pryč. Tak, podíváme se na tu podkladovou mapu. Asi jako první věc. Světová topografická se nám teda moc nelíbí. Podkladová mapa, která by mohla být docela hezká, je tahle ta mapa ulice. Když ji sem zapneme, tak je taková už zeleno-žlutá a vypadá mnohem přívětivěji. Já tady ještě zapnu na ní světový to stínování terénu, to je docela důležité, že stínování terénu je tady dle ve stupních šedi, ale my naštěstí můžeme použít na to mod prolnutí násobit, takže se nám ta bílá zmizí a tohleto ostatní se nám stmaví. Tak a už máme docela takové hornaté Švýcarsko, super. Na té podkladové mapě, ale máme teďka trochu, je taková hodně divoká, děje se tam hodně věcí, máme tady název Švýcarsko, to vůbec asi nepotřebujeme mít na mapě, máme tady hodně těch hranic administrativních, máme tady, když se budeme trochu blíž, tak tady vyskojáče strašně moc jmen parků a všeho možného, takže to by bylo super, kdyby se to dalo nějakým způsobem omezit. Taky by se asi dalo omezit trošičku to stínování terénu, třeba jen na půlku nebo ne, tak ne, tak třeba jenom takhle kousíček. Tak. Co udělat s těmi věcmi, které v té mapě nepotřebujeme? No, naštěstí my můžeme použít editor vektorových dlaždic, který máme k dispozici na ArcGIS Online. Tohle to je standardní teda mapa World Street Map a my si ji můžeme upravit a uložit na nějaký vlastní obsah. Takže tady existuje stránka ArcGIS Vector Tile Style Editor, která se dá snadno vygooglovat, anebo se tam dá proklikat přes stránky developers.argis.com, případně i mapový prohlížeč na ArcGIS Online, tam má takovou ikonku, která to umožní upravit. Když se tam přihlásíme naším účtem, tak si vybereme si mapu, kterou chceme začít upravovat, tak já tady kliknu na tu naši World Street Map. Tak. A tadyhle vidíme, jak to vypadá. Já si tady schovám ty minimapičky, protože teďka nepotřebuju. Zacílím se na Švýcarsko. A jestli se nám tady nějaké věci nelíbí, tak ji můžeme upravit. Celá ta úprava je taková docela složitá.
Protože když si stačí teda kliknout na nějakou věc, třeba tady na to jezero, a tady se nám objeví spousta různých nějakých vlastností. Je to, jak se zobrazuje, jaké má barvy v různých úrovních přiblíženích, v jakých úrovních přiblíženích ji najdeme a spousta věcí. My ale v tomto případě naštěstí nám stačí akorát se podívat na věci, které nechceme vidět, a ty věci, které nechceme vidět, tak ty vypneme. Tak. Například můžeme vypnout, můžeme upravit hranice těchto administrativních jednotek, můžeme je udělat víc průhledné nebo méně průhledné, nebo prostě hodně průhledné. Můžeme kliknout na nějaké třeba na popisky jezer a kdybychom je nechtěli, tak tadyhle nahoře takový šikovný přepínač a tím to vypneme. Dáme pryč visible. Tak, když tady chceme vyházet tyhle ty silnice v Německu, který fakt, nebo ve Francii, který vůbec nepotřebujeme, tak je můžeme taky, potřebujeme, nepotřebujeme, to je otázka, ale pokud je chceme vyházet, můžeme tady na ně vždycky nějak kliknout, upravit si je, buď to je třeba zprůhlednit, nebo je prostě vyhodit. A takhle si můžeme upravit mapu takovým způsobem, jakým se nám to hodí, co tam chceme mít, co tam mít nechceme. Nemůžeme tady přidávat věci navíc, ale můžeme věci odebírat a upravovat. Musíme si vystačit s tím, co je v té mapě, kterou jsme si vybrali, definované. Nemůžeme tam prostě k tomu dávat další obsah, protože jsme vázaní jen tím, jaká data jsou v těch dlažicích a tam můžeme prostě nějakým způsobem přestylizovat. Tak, já jsem si to připravil. Připravil jsem si takovouhle mapu. Jmenuje se, půjdeme semka do mého ArcGIS Online a jmenuje se to mapa sluneční sítí Švýcarsko. Tak. Ještě si to sem jednou přetáhnu. Teďka jsem se netrefil. Mám tady i tohle. Tak. Protože tohle se zatím schovám, tak já schovám, odeberu tu World Street Map, co jsme tam měli, a dám ten hillshade nad ní. Tak a teďka už je vidět, že tadyhle zmizel ten nápis Švýcarsko, zmizely tadyhle, tyhle ty barvy a to všechno. A je to teďka mnohem, mnohem takové přehlednější a prázdnější. Ale to je dobře, protože my se teďka tam zobrazíme tyhle ty bodové symboly. Tak, vezmeme hotely a chceme, aby to mělo takový trošičku švýcarský styl, tak do těch hotelů. Tak co kdybychom je udělali jako takové štítky, jako takové ty švýcarské štítky, co známe třeba z nůžů Victorinox. Nemáme takový symbol, takže si takový symbol budeme muset nakreslit. To se dá docela snadno udělat v nějakém programu, ať už se to jmenuje Inkscape, nebo nějakým vektorový program, nebo Adobe Illustrator, který máme, se kterým jsme aspoň trochu zkušení. A potom si budeme moct takovýhle symbol dát a načíst ze souboru SVG. Já tady teďka se zbavím tohoto červeného, tak. A vezmeme si tady, já jsem takový symbol udělal, pojmenoval jsem ho štítek a vypadá to prostě třeba takhle. Jednoduchý symbol, takovýhle štítek, může být klidně černý, nemusí být barevný, protože když my si ho teďka načteme, file, štítek, když my se ho načteme, tak on se tady takhle objeví, dám mu tadyhle velikost 32, tak to je lepší. Tak a dáme mu nějakou červenou barvu. Tak, třeba takovou, i když ta je hodně drsná, tak tomu dáme třeba takovouhle barvu. Tak, takovou to. Tak, a kdybychom chtěli ještě ho je trošičku víc vytáhnout z toho pozadí, tak mu můžeme tak nasimulovat takový štít, takový stín tomu štítku. Takže tadyhle tomu dáme úplně černou barvu, i když tu černou barvu uděláme transparentní, třeba takhle, z 88% transparentní a posuneme ji kousíček. Offset. Raz, dva. A takhle, tři dozadu. Tak, tadyhle už vylezla dole v tom náhledu. Už je to vidět.
A kdybychom chtěli, tak tam dáme ještě to můžeme jeden skopírovat a trošičku tenhle ten posunout ještě o kousek dál, ať se trošičku rozmlčí. Tak a teďka máme takovéhle štítky, pod kterými jsou vidět tenhle ten stínek. A podíváme se na ta čísla. Ta čísla jsou trochu blbá, protože se nám tady v tom dělá tam, kde je moc těch štítků, tak tam se nám dělá takový chaos. A navíc prostě máme tady čísla a štítky. Je to dvakrát víc takových symbolů v té mapě, než by bylo potřeba. Takže se pokusíme tyhle čísla třeba zakomponovat do těch symbolů. My to můžeme udělat. Nebudeme to tedy dělat popisky, ale uděláme to tím, že sem ještě vložíme jeden symbol, který ale bude textový symbol. A textový symbol se udělá tak, že tadyhle, jak jsou to ty tvary, vybereme něco ze spodního řádku, kde jsou samé jedničky. A ta jednička symbolizuje, že to bude textový symbol. Tak, objevilo se nám tady tohleto. Máme tady nějaký shape text symbol, kde to sformátujeme. A tadyhle je nějaké políčko, kam můžeme napsat něco, třeba když ho tam napíšeme, tadyhle to třeba ale zvětšíme, třeba já nevím, 20, tak se nám tady objeví. Ale objevilo se nám ve všech těch symbolech tohleto číslo. Já to tady ještě trošičku hezčeji sformátuju, abychom to měli třeba ve stylu té publikace, která tam bude. Tak třeba to bude tadyhle tohleto písmo Cabin, dáme sem semibold, tak, dáme aplikovat, tak, trošku zvětšíme. A jak tam dostaneme ta čísla? Musíme dokonce použít něco, čemu se říká propojení vlastně atributů se symbolem a najdeme to tady v druhé záložce, to nastavení symbolu, tadyhle, jak je tam taková ta průhledný obdélníček. My můžeme to použít buď to pro řízení průhlednosti nebo pootočení, nebo i pro řízení barvy a velikosti, ale pokud zmáčkneme toto zaškrtávátko Allow Symbol Property Connections, tak se nám v normálních vlastnostech symbolu objeví takovéhle malinkaté databázičky a pokud na některou tu databázičku klikneme, tak můžeme vybrat nějaký atribut, který se vlastně v tom projeví. Takže já tady místo Ačka kliknu na naši databázi. Dám tady, že chceme, aby tam byl atribut číslo, což je ten atribut, ve kterém je číslo. Tak dám OK, dám aplikovat. A teďka všude se nám tam objevila ta čísla, která jsou v popiskách. Tak vypneme ty popisky. Vás už nepotřebujeme. Ještě třeba trošičku zmenšíme ta čísla, ať se to líp vejde do těch štítků. Tak a kdybychom chtěli, můžeme ještě posunout trošičku nahoru. Už je možná moc. Tak, aby to bylo tam hezky umístěné v tom štítku. Tak, a máme štítek. Takže super, už tady máme ty hotely docela hezky zobrazený v té naší mapě. Ještě by se nám hodilo udělat přece jenom to Švýcarsko zvýraznit. Ne úplně tak vynětací, ale můžeme to okolí Švýcarska potlačit tím, že tadyhle mám takovýhle polygon, který prostě je, já udělám takhle červeně na chviličku. Zapnu, který je prostě jenom okolí toho Švýcarska. Tak, jestli se vám teďka odpálil display, tak se omlouvám. A dáme ho bíle. A dáme tomu třeba nějakou lehkou průhlednost. Třeba takhle, ať je to dobře vidět. Tak, no a teď se ještě dostane ke slovu taková jedna ta úplná vrstva, možná jste si všimli, že jsem ji sem dával, jmenuje se Mapa světa sluční svítí Švýcarsko, pomlčka spodek. I když jsem ji měl pojmenovat spíš jako vršek, to se mi špatně skopírovalo. A toto je vrstva, kterou jsem si vytvořil také z té podkladové mapy a obsahuje pouze hranice, státní hranice a tyhle ty všechny popisky, vlastně, které se tady objevují. Já když teďka zapnu, tak je tady vidět, že se tady objevila hranice a popisky a vlastně to, co jsme teďka schovali tou naší vynětací, tak to se tady teďka objevilo. A docela to pomohlo tomu, že vidíme to Švýcarsko a kolem toho jsou všechny ty země takhle zmenšené.
Tak a to už je mapa, se kterou jsem docela spokojený a kterou asi můžu vložit do nějakého toho výkresu. A já tedy přepnu už na výkres, který mám hotový a který je vlastně to, že je tady takováhle mapa, je tady vložená na velikost té stránky. Vložili jsme sem jako obrázek logo ArcData třeba, vložili jsme sem i data, to určitě tam musíme dát. Pokud chcete někam vložit data, která se týkají té podkladové mapy a nechcete to mít tady hotové takhle v tom rohu, aby tak v standardním způsobem, tak se to nejsnáze dělá, že zmáčkneme vložit dynamický text. A tadyhle ke konci je tlačítko Service Layer Credits. A to je přesně to, co potřebujeme. To je ten text, který se vždycky ukazuje tam v tom rohu a který si vždycky většina z nás jako nesnáší, protože nám to leze do té mapy. A můžeme si ho dát sem a dát si ho právě sem takhle do tyráže. A zase je to text, můžeme si ho sformátovat jakýmkoliv stylem bychom chtěli. Třeba tímhletím názvem té mapy. Tak, nebo nějakým jiným. Tak, pokud ho smažete, tak se tam zase objeví. Musí vždycky někde aspoň jeden tenhle ten text být. A tadyhle ještě jsem teda napsal nějaký nadpis, že ta mapa je přehled hotelů a tadyhle je seznam všech těch hotelů. Ten seznam jsem tady vytvořil tím, že jsem vložil tabulku, co jsme měli i na tom původním výkresu takovou tabulku. A je to docela jednoduché, když tady ještě vložíme tabulku do... Tady prostě vložit tabulku. Vložíme tabulku, nakreslíme nějaký obdélník. A vloží se tadyhle tabulka, zatím je prázdná. Potřebujeme se dostat do jejich vlastností. A vybereme si tady, že tam tabulka bude obsahovat třeba ty hotely. Tak. A teď tadyhle je vidět, že už tadyhle jsou ty hotely. Já tomu trochu zvětším písmo, abychom to lépe viděli. Tak vidíte, že tadyhle je ještě nějaké atributové pole doplňující, které vlastně nepotřebujeme, které se vůbec nepoužili. Vypneme doplněk. A tadyhle můžeme tomuhle tomu sloupci název dát větší šířku, ať se tam vejde všechno, ať tam nejsou někde ty červené tečky. A teď už je jenom část, kdy můžeme v tu tabulku upravovat texty. Vidíte, že tadyhle jsou zase texty pro název, nadpisy a tak. A pokud si klikneme na tabulku, tak tady v těch vlastnostech je spousta ještě vlastností a barev pro buňky, pro střídání řádků, pro orámování a pro všechno. Takže pokud bychom chtěli, můžeme tady strávit nějaký čas a tu tabulku si sformátovat. Já jsem tu tabulku tady sformátoval tak, že jsem vypl všechno orámování a dal jsem tomu prostě jen to písmo, které by se používalo v té publikaci. A tak to je hotovo. Můžeme si říct, že máme tu mapu hotovou. Tak jo. Takže to jsou dvě mapy, které jsme nějakým způsobem předělali. Pokusil jsem se u toho použít všechny ty těch několik zákonitostí. Ono jich zase nebylo tolik, ale když je aplikujeme správně anebo o nich přemýšlíme, tak se z nich odvíjí spousta nějakých drobností, které během té tvorby mapy děláme, na které myslíme. A ideálně, pokud to jde, tak vlastně se ta naše mapa jakoby promění na takový vyšší stupínek. Jak jsem ještě zobrazil na posledním slajdu mojí prezentace, tak vlastně ta mapa může mít mnoho podob. Buď to můžeme vzít jenom ta data, která máme, zobrazíme je, hodíme je na tu mapu, nějak je jenom osymbolizujeme a čtenáři snaž se, něco udělej s tím. Jakoby ty informace v tom jsou, ale není to úplně to pravý, proč ty mapy vlastně děláme, k čemu nám to slouží. To je vlastně ta první mapa s tou duhovou barevnou stupnicí, to je jenom takové zobrazení dat. My potom můžeme nějakým způsobem tu mapu, a měli bychom, ji přizpůsobit tomu účelu, který ona ilustruje, takže pokud my potřebujeme ukázat, kde je to znečištění nad těch 20 mikrogramů, tak to prostě v té mapě bychom měli ukázat v těch datech a toho člověka správně navést. A možná ještě fakt lepší je, pokud můžeme, tak tu mapu provést jako samostatný objekt, ať už tam doplnit nějaké vysvětlivky, které rovnou řeknou, co na té mapě je, proč ta mapa je udělaná a proč a co by si z ní měl ten čtenář odnést. A ta mapa mu potom potvrdí, že vlastně to, co my mu říkáme, tak asi je teda pravda. A nebo prostě je součást nějakého většího textu. Na to se docela dobře hodí mapy s příběhem, story mapy. Ostatně o nich máme taky jeden seminář, kde vlastně ty mapy doplňují nějaký ten text a dokreslují to všechno. Takže s tím textem, s tím
příběhem, s tím článkem tvoří vlastně jeden takový neoddělitelný celek a není to tak, že by byl článek a na konci potom pět map, ale ty mapy prostě s tím článkem se tak jako nějakým způsobem prolínají a žijou v nějaké symbioze a podporují se navzájem. Tak. No a pokud se vám některé ty rady, které jsme si dneska ukázali, a některé ty postupy, pokud i vám k tomu pomohou dospět k nějaké z těch trochu lepších map, tak já budu jedině rád. A nezapomeňte ani na to, že vlastně hlavní je, abychom se těma mapama nějakým způsobem sami bavili, abychom dělali mapy, které se nám líbí, k čemuž docela pomáhá to, že si budeme koukat i na ostatní mapy, nějakým způsobem se inspirovat, samozřejmě ne krást, ale podívat se, jak ty mapy dělají ostatní, vzít si z toho to dobré, co na tom vidíme, co se nám tam líbí a pokusit se to aplikovat i do našich map, nějakým způsobem se z toho poučit a najít si ty způsoby, které nás třeba doteďka zatím úplně nenapadly a to mě třeba na nějaké tvorbě map nebo vizualizací baví přicházet na to, jak to udělat lépe, hezčeji a co funguje lépe a čímž vlastně já můžu tu moji roli jako kartografa nebo vizualizátora dat, když to řekneme ošklivě, jak ji můžu zlepšit. Tak a to je teda všechno k dnešnímu workshopu. Příští workshop bude o hostovaných vrstvách prvků, což je důležité pro všechny, kdo aspoň trošičku pracují s ArcGIS Online třeba nebo s ArcGIS Enterprise. Povede ho kolega Matěj Vrtich, takže se určitě máte na co těšit. Já se s vámi budu těšit někdy na viděnou u nějakého jiného workshopu. A samozřejmě, pokud máte jakékoliv dotazy, ptejte se sem do otázek, anebo možná už v tuhletu dobu spíš radši už na stránku na S3 Community. Mějte se pěkně.